Ah. Babi. Ahoj. Děvenko, chtěla bych tobě i Terezce někoho představit. Ha, tak to nemyslíte vážně teraz, hej? Tak já vím, že jsem ti to asi měla dát vědět předem, ale... Dobrý večer. No, to jste mali, vy jste si ušetřili cestu. Hádám si, nemyslíte, že vás tu nechám prespat s tímto zajačikom? Proč mu hovoríš zajačik? Ale to je nedorozumění, děvenko. Tohle je můj syn. Já jsem Angela Merkelová. Těším. Já ti to vysvětlím, děvenko. Proč mluvíš česky, Máti? To je dlouhá historka, ona hovorí za všetkými slovensky, len so mnou česky. A se mnou taky. No, to je jasné, lebo jste Čech. A nemusíte hovorit, Máti? Já vám na to neskočím, že je to vaša matka. A já si myslím, že bychom si možná nemuseli vykat, ne? Míša, těšině. Michal, no, sbohom. Má to nějaký problém s jménem Míša? Michal byl její milenec. S ním podvedla mého syna Jakuba, teda vlastně tvýho brácho. A zrovna na Štědrej den, víš, no. A to byl šťastně ženatý muž. No, šťastně asi úplně ne, co? No, dobré.